Tak jo. Tak já vás tady vítám ve svém ateliéru, tak ten ateliér má poměrně dobrou historii. Je to bývalý hostinec, potom to byla tělocvična. Má to asi 100 metrů čtvereční a úžasný je na tom to, že to má vlastně atmosféru. Třeba pro mě je to strašně důležitý, když je tady trošku cítí ta historie, protože to vstupuje, si myslím, že i do těch obrazů. Lubomír Tipl patří mezi naše přední malíře. Vedle českých vysokých uměleckých škol absolvoval také Kunstakademii v Düsseldorfu, kde se stal v roce 2004 mistrovským žákem malířského ateliéru A.R. Penka. Jeho malba je nepodbízivá, formálně syrová, spontánní a jeho vytříbená kresebnost je proslulá. Tipltovou značkou se staly jeho expresivní figurativní malby obsahující prvky absurdity, sarkazmu a humoru a utopické mechanické konstrukce. Tady jsou k vidění obrazy úplně z poslední doby, všechno to většinou přelom roku 2011. A ta moje práce se dělí na dvě části. Jedna z nich je figurální a druhá je mechanicky geometrická. A v té poslední době tam dochází k nějakému jako propojování věcí, které jsou zdánlivě nepropojitelné. Já pracuji hodně na těch geometrických obrazech s nějakým jakoby prvkem, který opakuju. A ten prvek se dostává do nějakých širších souvislostí a vytváří jakoby takový obrazový mechanismy. A to zmnožení toho vlastně jednoho prvku se mě dostal do těch figurálních obrazů, kdy maluju třeba ty holčičky, které jsou jakoby klonovaný ve stejné pozici, ale zdánlivě, protože ta figurální malba tam vždycky dochází k nějaký odchylce, takže ten klon vlastně nikdy není úplně totožný. V těch 90. letech jsem použil jeden segment vlastně normálního stolku z 20. 30. let a ty stolky jsem potom jakoby postavil na sebe. Z toho vzniká raster nebo nějaký prostorový objekt, který díky těm transmisivním liniím se vlastně stává systémem. A tak. Nejdřív jsem byl u Šalamouna na Umprum. U skvělýho profesora, úžasného si myslím. A jako malíře jsem vždycky chtěl být u Načeradskýho, protože tam je taky přítomná ta jakoby podivná agresivita. Pro mě byla ta agresivita nebo ten přístup, kdy to umění je nepodbízivý, kdy to prostě není určený do nějakých interiérů, aby to oblažovalo oko. Tak to byla vlastně ta cesta, proč já jsem se vydal potom na ty studia do Německa. V současné době probíhá autorova výstava v pražské galerii Zdeňka Sklenáře, kde vystavuje spolu se svými německými profesory. Tak tam ta výstava je poměrně komorní. Jsou tady dva velké obrazy, jeden od Markusa Lipperce a druhý od A.R. Penka. U Markusa Lipperce jsem vlastně studia v Düsseldorfu začal, viděl ty metý kočky, tak toho asi zaujal, takže mě přijal ke studiu. Potom jsem studoval ještě u Gerharda Merce, což byl úplně vlastně jiný způsob práce, hodně konceptuální. A toto šestileté studium jsem završil u A.R. Penka. A pro mě to asi nejdůležitější výstava mého života. No. Na začátku, když jsem vstoupil na tu výtvarnou scénu, tak jsem byl hodně spojený s tím motivem těch mrtvých koček. V tom 96. vznikly obrazy kočka zabalená v igelitu nebo kočka s pytlem vody. A někdy se mi stane po těch 14 letech, že ten motiv se mě dostane do nějakých jiných vazeb, takže se k němu i vracím. A v těch obrazech tam se strašně radikalizovala barevnost. Takže na té figuře tak najednou se objeví na těch nohách ultramarin, v těle je ten kraplak, hlava je zelená. Ale vlastně dohromady to třeba z dálky vlastně působí docela kompaktním dojmem. Ten věk těch adolescentů, který já maluju, tak je pro mě strašně zajímavý v tom, že ta nevinnost je jakoby zdánlivá. Střed toho dítěte a třeba toho nějakého agresivního zacházení, který na těch mých obrazech mají, tak tam vzniká to napětí, které je třeba pro mě strašně zajímavý. Tenhle obraz se jmenuje Žháři a vlastně ty figury koukají vlastně někam do dály, tam, kam my nevidíme a jako my tam cítíme vlastně nějaký to napětí, nějaký jakoby svým způsobem zděšení, ale ten motiv toho zděšení je nám utajený. Tento obraz z roku 2006 a
Je to právě příklad toho obrazu, kde tam je ten systém obrazový. Pracuju tam s futuristickými motivama nebo principama, kdy ten jeden segment, pokud je nahlížen z více stran, vyvolává jakoby zdání pohybu. Spolupracuju s Ondřejem Manděrou a jsme souzenič v projektu, který se jmenuje WWW. Já pro kapelu píšu většinu textů. Minulý rok jsme dostali od časopisu Revolver Revue cenu za přínos spolupráce hudebníků skupiny a výtvarné složky. Chci ze sebe setřást, stojí mi v cestě. Minulost zakousla se mi do nohy, jak vztekla fena. A trhá a nemá stále dost. A jeden klip se jmenuje Tikající muž a druhý Anatomie. A v těch klipech jsou použitý veškerý ty moje futuristický vize, všechno se to hejbe a vlastně reaguje to na ty vlastně podněty z ty hudby. Vznikly takové vlastně strašně netradiční hudební klipy, které vlastně se normálně uplatňují třeba i na výstavách. A vlastně velice dobře to v tom galerijním prostoru fungovalo. To existuje už 18 roků a já jsem ze začátku hrál v kapele na trumpetu a vlastně dělal jsem beatbox, to je taková ta technika, kdy vlastně do mikrofonu člověk jakoby plivá, ono to vlastně zastupuje tu rytmiku těch bicích. A na trumpetu jsem hrál si 8 let, ale potom jsem si rozbil red, takže byl s kariérou trumpetisty konec. Takže už jsem se vlastně věnoval akorát tomu psaní. Které právě kvetou, jiné jsou už trochu povadlé. Už jsem dlouho neviděl na louce zvonit zvonky. Kdo odlil jejich srdce z tak tenké zvonoviny? Ta kapela vycházela z hiphopu, ale myslím si, že se dostala vlastně dneska na pomezí nějaký elektroniky a je to docela hodně progresivní. A je pro nás velká radost, že jsme vydali desku Neurobeat v roce 2006. Ta byla hudebními kritiky zvolená si třetí desku desetiletí. Jako a Radimu Špačkovi k filmu Pouta jsme dělali hudbu.